No teda, toto som v Prahe nečakala. Ani túto kamarátku. Alebo kamaráta? Na Orloj mám tentoraz zúfalo málo času a upaľujem naspäť na stretnutie so slávnym českým hercom. Práve včas. Vedeli ste, že čajová kanvička, ktorú pred novinármi vykúzlili títo traja páni, získala nedávno jednu z najprestížnejších svetových cien za dizajn? Ale najviac sa aj tak teším na rozhovor s Miroslavom Donutilom. Já nejvíc ze všeho miluju slovenskou kuchyni. A když jsem na Slovensku, nic jiného nejím. Brinzové halušky, strapačky, pyrohy, z kapustnicu, fazulovicu, na všechny způsoby vždycky to zkoumám, protože když jsem v nějakém regionu slovenském, tak vždycky má ta kapustnica a ta fazulovica úplně jiný základ a jiný obsah a je zajímavé zkoumat, tak jako u nás třeba zkoumám svíčkovou v různých restauracích, u vás tyhle ty dvě polévky, protože vždycky jsou jiné. Čo najhoršie jedlo? Čo nemusíte, čo neznášate? Majú ľudia napríklad fóbiu z plúcok nasmotané? Většinu fobií k jídlu si neseme právě z těch školních let, protože ty školní jídelny, to byla za mých časů dost katastrofa. Plíčka na smetaně patřilo k tomu nejhoršímu, co tam nabízeli, ale stejně tak koprovka, křenovka, rajská a tak dál, což dneska miluju, ale tenkrát bohužel bylo to hrozné. A co mi zůstalo jako fobie z té doby a nejsem schopen to překonat, je takzvaný rýžový nákyp. Fakt? To je tak dobrá vec. Tak vám gratuluju. Já to nikdy v životě v sobě nepřekonám. Prostě rýžový nákyp zůstane pro mne tabu. Stretli ste sa už niekedy s dobrým dizajnérom? Tento je fakt úspešný. Nie ste niekedy bezradní, nepoviete si, že bože, čo mám vymyslieť ešte na tému, ja neviem, tlakový hrniec, veď už všetko bolo vymyslené. Máte pravdu, ale vždycky jde všechno udělat líp, se říká. Čiže stále je čo vylepšovať. A vy ste vymysleli aj takú vylepšenú kanvicu na čaj. Prepačte, mne to trošku pripomína také tie skleněné kanvice z minulosti. Máte pravdu, příprava čaje je stará několik tisíc let. To znamená, že ty principy té přípravy se nějakým způsobem prolínají. I tato konvice čerpá vlastně do jisté míry z historie. Testujete takéto svoje novinky aj na sebe, prípadne na svojich známych? Abych tak řekl, testujeme na lidech. Jak přijde z výroby prototyp, tak jej testujeme ať už v naší testovací laboratoři, tak v kruhu známých. Často jsou mí známí kritičtí, hlavně rodina je velmi kritická. Na druhou stranu ta upřímnost je k něčemu dobrá, protože dokáže tu věc celkově nějakým způsobem vylepšit, posunout. Já hrozně rád vařím už řadu let a tak si výrobky beru i domů a rád je používám. Sledujte nás aj naďalej. Dozviete sa, aké najkurióznejšie jedlo ochutnal Miroslav Donutil.